Takže čau, vítejte u dalšího dílu a dneska se koukneme do mýho branchmineu. Jo, tady. Nebo začal jsem tady branchminovat, protože tam jsem neměl štěstí. Teda se mně zdálo, že jsem tam neměl štěstí. Tak k tomu jsem si to zapnul na blbou verzi, takže se mi vymazaly všechny věci. Ale to nevadí, protože teďka vám ukážu něco fakt hustýho. Takže jako sedněte si na židli. Jo? Hop, hop, hop. Dělej. Jo, jinak moc děkuju za tolik odběratelů, nebo tolik na to, že jsem tady takovou chvilku, se mi to zdá dost. Najednou se to zvýšilo, děkuji vám moc. Tak. Hraju to na 1.8.3. Tam je slime. What? On tady byl slime. A nic, OK. Vidíte, co jsem tady našel? Všechny rudy, snad, kromě uhlí, blbý uhlí jsem tady jenom nenašel, ale zlato a tady ještě redstone, až sem dosahá chcíco. Takže začneme od toho nejméně vzácnějšího, což je tady železo. A pro mě, jako nejméně hodnotný je pro mě asi ten redstone zatím. Ale železo se nachází i někde jinde než tady takhle úplně dole, takže asi tímhle chci začít, proto taky. Želízko, pojď ke mně želízko, pojď tatínkovi, pojď. Takhle jsem si to obkopal a to je bomba úplně, jak jsem to našel takhle vedle sebe, já nevím, pokud se vám to někdy stalo, tak mi to napište určitě do komentářů, nebudu se zlobit, ne, teďka má být redstone. To je jedno, ukopil jsem zlato, no. Nic se nestane. Teďka nevím, jestli lapisu mám míň, tak ho dám později, což. Tak, aby tady nic nezůstalo, tak lapis teďka, nebo nevím, možná je lapisu stejně. Já jsem to ještě nechal, no tak to bude na přeskáčku. Hop. Tyjo, měl jsem, ne, diamanty ne, to musím nechat určitě nakonec. Na to našel jsem konečně diamanty, jupi. Budou 4, což je dobrý číslo docela. To jako mně se líbí, že si z toho udělám krumpáč. A pak si z toho můžu udělat ten enchanting a zároveň ten taky krumpáč, jo. Tak. Pojď, tatínkovi, pojď. Tatínek tě potřebuje na krumpáč. Tak. Oh yeah. Tak ještě něco tady není. Mám 10 levelů. Takže si udělám ten craft. Ale bych si mohl udělat teďka enchanting, pak. Tak se koukneme kolik. Takže stack 30 redstoneů, 12 železa, 4 goldy, 4 diamanty, 1 emerald a to 18, jo, lapis lazuli. A pak jsem tady vlastně ještě našel tady redstone. A to jsem tady tohle vytěžil, myslím, že jo, celý s kamenem krumpáčem. Ne celý, ne, možná se mi tady rozbil tady ten ironovej. Tak dneska už v plánu těžit nemám. Jo, tady je ta láva, tady asi, já nevím, jak je hluboká, ale nevím, pak to asi zaleju vodou a vyzkouším pak vykopat ten obsidián. Jak jsem hrozně rád za ty diamantiky, oh yeah. Já
nejdřív jsem našel ten emerald a vedle toho zlato a pak to železo a říkal jsem si, tak a pak ten lapis, jo, a říkal jsem si dia ještě a to. A vůbec, zapomněl jsem sice na uhlí, ale nevadí. A říkal jsem si, to by bylo super, kdyby tady bylo dia, ale jako nevěřil jsem tomu, to by byl zázrak, to bylo. What? Neviděl jsem v životě žádný video, kde by člověk měl takovýhle štěstí jako já. Ne jako určitě někdo našel třeba víc diamantů a tak, ale štěstí jako já myslím, tak tady tohle už se tady zastavím. Myslím v tom, že by našel tolik surovin u sebe, jako pecka dost. Jinak ten dům pořád nemám dostavený, já vím, jsem línej moc. Ale ne, prostě teďka jsem musel těžit, prosím vás, omluvte mi, já jsem tady musel těžit to, protože jak jsme vymazali ty věci, právě proto jsem musela těžit takovou mrkvičku. Jo, ten krumpáč si uděláme, ten jeden emerald si dáme sem, tak, já nemám styky, a kyblík ještě musím, ne, tak rovnou udělám kyblík. Se mnou je to těžký, hodně těžký. Já dělám kyblík, chci dělat krumpáč. Tak, jo, uložím si tady, tak. Já nemám jinak žádný uhlí, což je smutný. Jo, ty diamanty si sem dám jeden. Tak, asi. Jo. Dělej ho. Ne, já nemůžu craftit. Tak, jeď. No, konečně. Jak moje crafting je hrozný. Dost hrozný. Tak, a pak se taky ještě kouknu. Nejdřív se kouknem asi, jo, nejdřív se kouknem do vesnice, jestli tam nemají knihovny. Jsem si nevyrobil seketu. To snad nebude vadit. Nevím, jestli je tam vůbec budu mít, takže. A taky pro nějakou mrkev a tak. Jo. Jinak tady ta krajina se mně fakt líbí. No, vajíčko, děkuji. Jinak tam mám pořád tu slepičku, jak to tam odbouchl creeper. Tak aspoň něco, no. Já vím, že to není ideální kurník, ale já to dostanu, nebojte se. Já k tomu postavím nějaký kurník tam. Tak, zmínka. Se kouknem, hele, další večko, super. Tady těch malých myslím, že nemývají nic. Kdyby měli nějakých... Hop. Emerald nechci. Teda dát emerald za tohle. Nějak emerald chci. Tak ty jsi tak hodně špatný. Kde seš? No, to není zase tak blbý. Je to taky ne. Tak jo, tak tebe se budu pamatovat. Co ty? Ty jsi špatný dost. Aha, tak ono se začíná stmívat. Žádný knihovny tu k tomu nejsou. Super. No. Lepší jsem si to představit fakt nemohla. Počkej, jdu dobře, ne? Jo, jdu, určitě jdu.
nevím, když tak co přidali v těch verzích, což určitě koukněte na někoho, to bude to natáčet, že tě někdo natočí nových verzích Minecraftu. A teďka musím co nejrychleji doběhnout, sprintuj, to dáš. Tady to mám malilinko osvětlený, zrovna u té postele to nemám, ale to je jedno. Tak, knížku, no. Tady si to ještě trošku osvětlím. Tak jo, tak asi vytěžíme ten obsidian a bude to konec dílu. Asi jo. Jinak jsem fakt hrozně rád, že jsme šli ty diamantíky. Oh yeah. Hele, tady je to uhlí. Jo, to už jsem si všimla, já vím, akorát se mě někdy, myslím, že nechtěla ho vytěžit. To je u mě normální. Mně se prostě uhlí těžit nechce, pro mě to jako, přehodím si to. Uhlí je pro mě jako dobrý, ale že se mě nechce těžit a pak ho mám hrozně málo. No. Piťapi. No už jsme doťapali konečně dolů. Kopneme si sem, snad pod tím láva nebude. Tam není. Není, super. Ale radši se to budu držet takhle dál. Tak, kopej. No, je to pomalý, no. Vytěžím si tady jenom 4 asi. No. Jinak kdybyste neviděli předchozí video, tam je gamer. Jsem potkal na SGčkách gamer. Takže se nezapomeňte kouknout. Pokud znáte gamera. Tak tady. To ještě. Jo, tak. Hop. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. A asi čau.